Když se krátce po loňské mikulášské rally rozšířila informace o zrušení rally sprintu Kopná, začali mít fanoušci obavy, že se automaticky přeruší i tradice této oblíbené předvánoční show. Organizátoři však přání jezdců i diváků vyslyšeli a oprášili tradiční prostory i osvědčenou koncepci. Bez kroužení u dostihovky si závěr sezóny někteří ani nedovedou představit a na divácké účasti to bylo znát. Soutěžáckou klasiku zastupovala Raková, tentokrát se startem na okraji obce Lípa v areálu společnosti Fagus. Stejně jako loni se očekával souboj Tomáše Kostky s Jaroslavem Melichárkem, kteří byli oba přihlášení s Fiestami VRC. Novopečený slovenský mistr se však omluvil, a tak o hlavním favoritovi soutěže pochyboval jen málo kdo. Do role největšího Kostkova pro následovatele byl pasován Roman Odložilík s Fiestou R5. Překvapit ale mohl i v závěru sezóny hodně rychlý Honza Černý. Spousta diváků byla zvědavá také na Martina Březíka, který premiérově zkoušel Fiestu R5. Rychlý charakter okruhové zkoušky na dostihovce měl vyhovovat přeplňovaným vozům kategorie VRC Igora Trotára, Ondřeje Bisahy a Tibora Čerhalmyho. Na startu se sešlo celkem 67 posádek, opět více než loni. Klouže levá 8. Brzda odboč levá 6 klouže. Levá 7 za balík, 10 brzda pravá, 6 do levé, 5 bahno pomalu. Levá 1 přes horizont rychlá, moc váže pravá 1, do levé 2 půl do křoví, 60. Přestože se letos soutěži vyhnul déšť, museli se zvláště na Rakové posádky vyrovnávat s blátem, které dělalo loterii z každé druhé zatáčky. Zrádné podmínky nikterak nevadily Tomáši Kostkovi, který na každém kilometru ujížděl soupeřům o více než sekundu. Po úvodních průjezdech obou testů disponoval pohodlným náskokem 17 sekund před Romanem Odložilíkem. Ten dobře věděl, že na Kostkovu precizní stopu na okruhu stačit nebude. Možná i proto začal uvolněně a bez zbytečného rizika. Jeden třetí a jeden druhý čas znamenali bezpečnou druhou pozici se 7-sekundovým náskokem na pronásledovatele. Opatrnějšího začátku ze strany favoritů využil Martin Koči, který usedl za volant produkčního Mitsubishi. Úvodní okruhovou zkoušku zajel skvěle a porazil dokonce i Odložilíka. Přestože se hned na následující Rakové projevila technická výhoda konkurence, byla průběžná čtvrtá pozice parádní. Jen 0,3 před Kočím figuroval ve výsledcích Honza Černý, který jako jeden z mála bral Mikuláš Rally jako zdroj cenných poznatků pro příští sezónu. Pochvaloval si zejména svezení na Rakové, kde se jezdilo s Mikem i v dost vysokých rychlostech. 150. Pravá 1, 100.
výborně si při premiéře s Fiestou počínal Martin Březík. Na okruhu byl dokonce jen sekundu za Odležilíkem a zajel čtvrtý čas. Na Rakové však do rizika nešel a první klasickou zkoušku v R5 dokončil jako šestý. V součtu to znamenalo pátou pozici, těsně před rozevlátě jedoucím Tondou Tlusťákem. Doprava 7 úzká, 130. Brzda levá 7. Šoto, 50, levá 4 přes horizont. Výhody starších VRCček částečně eliminoval blátivý povrch a tak z útoku Drotára, případně Čerhalměho na medailové příčky, nebylo nic. Drotár jel tradičně vyrovnaně a držel se sedmý. Obnovenou premiéru jeho o více než generaci mladšího soupeře však provázely technické problémy, které Čerhalměho poslali až do druhé desítky výsledků. Porodní bolesti provázely také Bisahovi první kilometry za volantem Fabie. Také on tak mohl být rád za prozatímní 15. příčku. Váže pravá 9, bacha, díra. Je. Vyjeli do svého prvního okruhu. Pravo. A levá 7 dlouhá. 200. Ty vole, trochu mi to... Na horizont. To levej 4. 50, ľava 9. To ideme len na zadný náhon, ty k***. To je čo? Leva 9 a prava 9. Yeah.
Horizon cool. Pravá 10, zapalík. Váže pravá na širokou. Šmíka. Doprave 9 medzi balíky. 50. Pravá 6 a ľavá 5. A ľavá 8. Ľavá 8. A sme tam. Oh.
Pravá 4, konec skat. 30. Levá 3 přes horizont. Jedeme tady to. Mm-hmm.
za balík. 70. Brzda, brzda, pravá 8. Brzda, brzda, pravá 6, za balík, dobře. Váže levá 7, za balík, kopne čistě. 100. Levá 2 přes horizont, půl. Průjezdy navázaly na poklidný průběh úvodní sekce. Na všech třech testech bylo pořadí první kostka, druhý odložilík a neměnil se ani jejich vzájemný rozestup. Časy téměř identickými s prvními průjezdy si tak pro suverénní vítězství dojel Tomáš Kostka, který týmu Rufa Sport zajistil obhajobu loňského vítězství. Roman Odložilík také neměl důvod k nespokojenosti a pro něj úspěšnou sezónu zakončil ziskem stříbra s půlminutovým odstupem. Poznání napínavější podívanou nabídl souboj o poslední místečko nastupních vítězů. Zdálo se, že kluzké podzimní asfalty více vyhovují stylu Martina Kočiho, který po dalším skvělém čase z dostihovky převzal třetí místo. Příležitost vystoupat na bednu však Černému nedala pokoj a vyhecovala ho k naprosto čisté jízdě. Možnosti své Fabie využil naplno až v posledním průjezdu okruhem, kde o jedinou sekundu svého slovenského soupeře nakonec přeskočil. Levý 8, 8, druhá osmička minus, 200. Padesát. Levá 4 přes horizont, málo. Do levý 3, 150. Dvěstě. Horizont půl, do pravý dva dlouhý. Trochu nad plán se do bitvy o bronz zamíchal i Martin Březík, který si s Fiestou i hned padl do noty. Při závěrečném průjezdu okruhem byl dokonce třetí a na čtvrtého Kočiho mu v celkovém součtu chyběla necelá jedna sekunda. Levá 10,
Doprava 5. Levá 6 úzká. Druhou polovinu první desítky obsadili téměř výhradně Fabie. Antonín Tlusťák se stejně jako v Praze svezl s Leilou Abbasovou a zvláště díky rychlým časům na své domácí Rakové vybojoval solidní 6. pozici. Doleví 2-2. Oj. Hned brzda levá 5 plus odboč. Levá 8 přes horizont, 50 left. Pokrok oproti předešlým závodům potvrdil Martin Hudec a dokázal za sebe odsunout dalšího nováčka za volantem S2000 Tomáše Růžičku. Plus 120 horizont po levu. Osmdesát levá 4 minus, 50 levá 3 horizont s předem. 100 horizont, levá 2 dlouhá horizont. Igor Drotár měl soutěž slušně rozjetou. O lepší než 9. místo ho však připravil nevydařený průjezd druhou dostihovkou. Přesto dopadl mnohem lépe než jeho krajan Tibor Čerhalmy, kterého zlobivá technika definitivně vypekla za cílem 3. zkoušky. Pilotů VRCček podal nejslibnější výkon Ondřej Bisaha, který kilometr za kilometrem přicházel Fabii více a více na chuť. 2. časy z dostihovky a 1. 7. z Rakové byly při prvním ostrém startu se čtyřkolkou více než slušné. Na první desítku absolutního pořadí mu chyběly pouhé 2 sekundy, o které byl rychlejší Jaroslav Pešl. Ten vodil po trati 2. nejrychlejší produkční vůz. Yeah.
do levé 6. A jedem nahoru, jo? No. Padesát. Levá 3 kat. Váže levá 1. Dvoukolkami byl největším favoritem Honza Lunga, který si přijel pořádně porovnat rozdíl mezi atmosférickou a přeplňovanou dvoukolkou. Jeho čistá jízda a vyrovnané časy však nakonec stačily jen na druhé místo. RZ-ty totiž překvapivě vyhrávali výhradně dva piloti s papírově slabší technikou. První polovinu závodu zvládl nejlépe Tomáš Pospíšilík. Ve druhých průjezdech šel kupředu Karel Kupec, netradičně startující s bratrem Radomírem na sedadle spolujezdce. Definitivní podobu dal výsledkům až poslední průjezd dostihovkou, při kterém Kupec zatáhl a předstihl Lungu o 4 sekundy. Pospíšilík skončil třetí se ztrátou dalších 2 vteřin. 50, pravá 5, 200. Pravá 5. Sto. Právě navrut jeden. Váže levou 7 přes a ven! Ven! Třicet. Pravá. Oh.
Závěrečného podniku roku 2015 nakonec vidělo 650 ze 67 startujících. Důvodem odstoupení naštěstí většinou nebyla kluzká trať, nýbrž technika unavená po náročné sezóně. V dobré náladě přispělo i večerní vyhlášení výsledků, které na klasických soutěžích bývá už jen zřídka. Ve Slušovicích však rally organizují po svém a ohlasy posádek výmluvně hovoří o správnosti této cesty.